Tradiční vítání léta musela obec Trnovany kvůli nejisté situaci kolem koronaviru pro letošek zrušit. Místní se ale nenechali zaskočit a jakmile to vládní nařízení umožnila, rozhodli se uspořádat sousedskou zábavu. Máme tady střelnici a skákací hrad pro děti. V době, kdy jsme všichni teďkonc byli doma, tak bychom se rádi trošičku už konečně zabavili. Takže podle toho to tady dneska vypadá a myslím, že teprve nastala hodina, kdy se to pořádně jako rozjede a ty sousedi, co se dlouho neviděli, tak se rádi teďkonc uvidějí, zaspívají si, zatancujou si a mají možnost si k tomu dát něco dobrýho. Můžou si dát grilované klobásky, grilované maso, k tomu točený pivo, určitě malinovka pro děti, káva i nějaký tvrdší alkohol, takže určitě je tady od všeho něco. Dáme si burštíka a zatancujeme si a zapijeme to limonádou. K dobré náladě přispěla také živá hudba v podání místní kapely Travis Family a pro děti připravené opékání buštů, které zajistila obec. Určitě bychom mohli poděkovat třeba chlapům z Krabáku, kteří dneska přišli a vzorně postavili právě ty stany, pomohli nám, protože to prvně vypadalo, že se nás úplně moc nesejde, ale dopadlo to dobře, no a určitě naší kapele. Také v Trnovanech se život po koronavirové epidemii pomalu vrací k normálu. Obec už začala plánovat kulturní akce. Určitě se bude pořádat Neckiáda, každoroční, a určitě letos máme novinku letní kino, což by mělo probíhat v červenci a to si myslím, že určitě proběhne, protože to bude pod širým nebem, takže to si myslím, že by určitě mohlo dopadnout. Letní kino se bude odehrávat na hřišti v Trnovanech a bude mít podobu pikniku s filmovou projekcí. Promítat by se měla česká komedie Ženy v běhu.